Dovolte mi, aby som je štátne vedecké knižnice privítal. Medzi nami hostia je to inžinier, magister Miroslav Drzal z Filozofickej fakulty Masarykovej univerzity, ktorý nám bude prednášať v rámci už tradičného stredajšieho cyklu prednášok združenia CERHIS. A týmto odovzdávam aj slovo jeho členke, ktorá vám povie viac. Ďakujem, dobrý večer vám prajem. O tak v krátkosti na úvod pre tých, ktorí ste prvýkrát na našej prednáške. Organizujeme tieto prednášky, ktoré vlastne cyklus sa volá Náboženstva pod lupou a chceme sa práve zamerať na rôzne svetové náboženstva a vytvoriť takú platformu pre dialog, nie na základe vlastne nejakých, pardon, sa zostresovala, predsudkov, ale vlastne na základe faktov. A práve dnes sme zavolali pána doktoranda Miroslava Drzala z Brna, z Masarykovej univerzity, ktorá vám viac povie o súčasnom humanizme. Takže odovzdávam toto slovo. Tak, děkuji za slovo, za mé přivítání a ještě chci poděkovat organizátorům za pozvání, je to pro mě čest semka přijet a tady ten prostor je moc hezky udělaný, slyšel jsem, že je to bývalý vězení, takže že všechny bývalý vězení vypadaly takhle, tak to bylo moc hezký. A, takže možná já ještě se trošičku představím na úvod. V současnosti se snažím dodělat doktorát na Masarykově univerzitě na oboru religionistika, s tím, že takový jako můj zájem odborný je sociologie náboženství, konkrétně hlavně sociologie nových náboženských hnutí, kam vlastně satanismus spadá. S tím, že v poslední době se taky snažím zajímat o akademické studium metalu, kterému se říká metal studies, je to takový jako nový proud, který vlastně studuje tady tu subkulturu. A z perspektivy religionistiky je to velice vlastně zajímavá oblast, protože metal s těma náboženskýma aspektama nebo tématama velmi silně pracuje v podstatě nejvíc ze všech takových podobných subkultur. Já vlastně jsem přivezl i jeden náš studentský odborný časopis, který je tematicky zaměřený na magii a ezoterismus, ale je tam právě článek i vlastně o tom metalu v souvislosti s takzvanou temnou spiritualitou, kam se řadí ten satanismus. Já to tady nechám kolovat. Povezl jsem několik těch výtisků, když budete chtít, tak se potom tady můžete vyzvednout, je to zdarma. Tak tady předám pánovi, když byste se díval, jsem se díval, tak to potom pošlete dál. Tak k tématu dnešní přednášky. Podíváme se, nebo je nazvaná podoby soudobého satanismu. Ta přednáška je orientovaná víceméně na současnost, i když děláme si tam nějaký krátký malý historický exkurs, ale vlastně budeme se primárně zabývat nějakýma formama současného satanismu, konkrétně nějakýma organizovanýma skupinama, především jako Církev Satanova, nebo třeba The Satanic Temple, což je taková jako nová satanistická organizace. A tady ta socha, kterou tady vidíte, tak je vlastně socha, kterou nechal vlastně vytvořit ten Satanic Temple, což je vlastně skupina v Americe, kdy se snažili tu sochu umístit před jednu vládní budovu na protest proti tomu, že tam měla být umístěna vlastně socha s desaterem. Nebo vlastně socha s desaterem. K tomu se dostaneme, jenom abyste viděli, že ten současný satanismus má vlastně i takovýhle jako rozměry. A dřív vlastně ten současný satanismus byl do značné míry synonymem pro Církev Satanovu, která byla v 20. století dominantní, ale v dnešní době těch skupin je daleko víc. Já ještě možná bych předeslal úplně na začátek, co vlastně byste měli nebo neměli čekat od tyhle přednášky. Vlastně já se na to snažím dívat z nějaký akademické perspektivy a mým jako cílem jako rozhodně není na jednu stranu jako vyvracet satanismus, ukazovat, jak je jakoby nebezpečný a tak dál, jako v takovém tom panickém duchu. Na druhou stranu ani jako nehodlám satanismus propagovat, je to prostě řekněme přednáška o jedný z podob nových náboženských hnutí. Takže to je tak na úvod. Vlastně to uctívání ďábla, nebo představa uctívání ďábla, jakož to satanismus v filozofkách je x set let stará. A vlastně my můžeme v podstatě ji datovat do čarodějnických procesů,
ale už předtím vlastně do procesu s různými marginálními křesťanskými skupinami, jako byli Kataři alebo třeba i Templáři, kteří vlastně byli obviňováni z uctívání ďábla. Často to hrálo roli, nebo takhle, často to obvinění z uctívání ďábla mělo takovou jako veřejně stigmatizační roli, což znamená, že tehdy, kdo byl vlastně spojován s ďáblem, tak byl perzekuován a veřejně v podstatě, když ne potrestán, tak minimálně vlastně vyloučen z té jakoby veřejné křesťanské obce. Důležitý je, a to se vlastně týká i toho současného satanismu, že v raném středověku a později v tom vrcholném středověku, ale i v novověku, se vytvořila vlastně představa tajné satanistické sítě, ale tajné satanistické ve smyslu, že existují čarodějnice a čarodějníci, kteří vlastně na sabatech stvrzují pakt s ďáblem, jo, tady vlastně jsou obrázky těch sabatů, a že vlastně tady ta tajná, prostě skrytá síť těch čarodějníků a čarodějnic je vlastně rozprostřená v celé Evropě a vlastně tvoří bezprostřední nebezpečí pro celou společnost a v konečném důsledku kladivu na čarodějnice, ale i v dalších spisech bylo vlastně určeno, že proti této domnělé víceméně skupině potřeba bojovat i násilnými prostředky. Což potom jako vyvrcholilo i tím masovým palováním a dalšími a mučením a tak dále. Důležitý je, že v té představě toho sabatu, kromě toho paktu s ďáblem, sehrávalo roli taky v podstatě třeba rituální vraždy nemluvňat. Jo? To vlastně vidíme tam na tom obrázku, mimo tam nějaká stařena přenáší to dítě tomu ďáblovi, který se vlastně na tom sabatu zmocňuje v podobě zvířete, často kozla. Kozel se potom vlastně stal vlastně synonymem pro ďábla, nebo takhle, obrazy ďábla potom s těma kozlými atributama velmi pracovali. Takže ten sabat byl takový jako obraz, kde vlastně dochází tady k těm pozůvkám zvráceným orgiím, kde se vraždí děti, kanibalismus, jsou tam vlastně orgie s démonama a stvrzuje se tam pakt s ďáblem. A vlastně, že tohle činí nějaká skrytá tajná síť čarodějnice a čarodějník. My vlastně o těch čarodějnicích a čarodějnicích víme ze spisů inkvizičních a dalších, který bohužel nelze brát úplně jako empirickou evidenci, takže my jako reálně moc nevíme, jestli k nějakému takovému reálnému uctívání ďábla, tak jak je třeba chápán v rámci těch sabatů, vůbec docházelo. Někteří autoři, historici se přiklánili k tomu, že něco takového být mohlo. Někteří vlastně interpretovali vlastně ty čarodějnice jako pokračování dávného pohanského kultu až jakoby do středověku. Některý současný novopohanský skupiny hovoří, že vlastně tady ten kult přetrval vlastně až do dnešních dní. Což byla jakoby teze Margaret Marijové, což byla původně egyptoložka, ale potom důležitá badatelka, která vlastně tady s tou tezí přišla. A takže tady ta představa o nějaké jako tajné síti uctívačů ďábla vlastně existovala už od toho středověku a byla znova vlastně, řekněme, no, znovu použita třeba v rámci období takzvané satanistické paniky, kdy se opět věřilo, že vlastně taková jako tajná konspirativní síť satanistů, kteří provádějí zneužívání dětí, kteří vlastně vraždí malé děti a tak dále, tak existuje a proniká třeba do politiky a tak dále. K tomu se ještě dostaneme. Důležitý je vlastně v tom vývoji toho satanismu, že se taky utvářel obraz černé mše, která vlastně s tím satanismem byla potom jakoby spojována. Zajímavé je, že vlastně tento obraz se hodně utvářel i v různých románech, třeba od Jose Karla Eismence, anebo Eismence a Markize de Sade a podobně, kteří vlastně popisovali černou mši jako takovou aristokratickou záležitost často, kdy právě je obětováno jakoby malé dítě, aby se dosáhlo nějakých jako magických účinků, kdy ďábel nebo nějaký jako démoni vlastně poskytnou tomu, kdo vlastně ty černé mše provádí, nějakou jako reálně
nějaký reálně hmatatelný výsledek, buď to hmotný, jako získání bohatství, nebo očarování nepřítele. Vlastně tady to teoreticky, aspoň Massimo Introvigne, jako jeden z badatelů, který se zabývá tím satanismem, se zřejmě občas jakoby udávalo, řekněme, i v tom 17. století, kdy je takzvaná ta kauza s markýzou de Montespan, která vlastně byla milenkou krále Ludvíka 14. a usilovala nejdřív jako prostřednictvím tady těch černých ruší o jeho lásku, později údajně chtěla vlastně jakoby proklít a nakonec, když to nevyšlo, tak mu poslala otrávený dopis a potom se jakoby rozkryla tragická aféra, která vlastně byla navázána na to, že údajně tady ty černé mše i s těmi dětskými obětmi se konaly. Oni se zřejmě v nějaké formě konali za nějakým magickým účinkem, ale neprokázalo se třeba to vraždění těch dětí. Každopádně ten obraz té černé mše vlastně zůstal jakoby do těch moderních časů a některé satanistické skupiny vlastně z něj čerpají, ať už symbolicky, anebo se vlastně k němu chtějí víceméně připodobnit, tak jako je to třeba u řádu devíti úhlů. Potom velmi důležitou etapou, která vlastně v rámci toho moderního satanismu hraje zásadní roli, tak je takzvaný romantický satanismus, kdy vlastně někteří umělci a autoři, jako třeba Blake, Shelley a další, vlastně v těch svých dílech vyjadřovali sympatie k satanu. Ten satan, a to je důležitá jakoby změna oproti tomu, jak byl ten satan vnímaný jako taková ta příšera s kozlýma rysama, rohama a tak dál, tak byl tady těma autorama vnímaný jako hrdina, antiautoritářský rebel, který se vlastně vzepřel tomu bohu a vlastně vzdoruje tomu řádu. Důležitý je, že vlastně ten tehdy se začal hrotě feudalismus oslaboval vliv církve a vlastně v té době tady jakoby to vymezování se určité církvy mělo i takový ten jakoby společenský rozměr, kdy tady ti autoři, tím, že se vymezovali nebo vzdávali holskému satanovi, tak se zároveň v té době vymezovali i vůči tomu stávajícímu establishmentu, který se do značné míry taky hroutil. Takže když vlastně glorifikovali satana, tak tím vlastně jako napadali tehdejší stávající sociální řád a byla to určitá forma rebelie a nějaké jako sociální kritiky. Vlastně tady ten obraz toho satana jako padlýho anděla, takového toho hrdinskýho, tak můžeme najít u Johna Miltona ve Ztraceným ráji, i když on ho takhle původně heroizovat zase tak nechtěl, ale další autoři na to navázali a začali vlastně skládat pocty, jako třeba Charles Baudelaire, který napsal Litany k satanovi a vlastně třeba prohlásil, že satan je nejkrásnější obraz mužství a tak dále, nebo jako mužství, jakože dokonalého muže. Takže vlastně tady ta heroizace toho satana a pojetí toho satana jako nějakého revolucionáře se vlastně potom výrazně promítá i do toho současného satanismu. Nicméně důležitý je vědět, že často ty romantici vlastně ani v toho satana nevěřili. Často to byli, když ne ateisti, tak často racionalisti, kteří vlastně to brali jenom jako symbolickou revoltu právě vůči tomu stávajícímu establishmentu. A vlastně tady ta poloha do značné míry pokračuje v některých proudech toho satanismu dodnes. Samozřejmě důležitý vliv na utváření toho současného satanismu měli někteří myslitelé a kultisti přelomu 19. a 20. století, jako byl Aleister Crowley, který je někdy považován vlastně za satanistu, ale on jako tady to označení odmítal, když někdy jako cíleně provokativně používal, že vlastně ta velká šelma 666 a podobně. Důležitý taky je, že satanismus, ten moderní, postupně vstřebal vlivy psychologie, různých jako vědeckých teorií tehdejší doby evolucionistických, které potom se ukazovaly jako v sociálně darwinistické doktríně, kterou přijala ta církev satanova. A třeba spousta vlastně současných satanistů nějakým způsobem se vztahuje k Friedrichu Nietzschemu, který kde je vlastně uznávaný ten jeho, řekněme, antikřesťanský postoj, který je hodně vlastně vidět v knize Antikrist.
že současný satanismus je ovlivněný jak náboženským příběhem Satana, toho biblického nebo toho křesťanského paradigmatu, tak právě nějakým literárním dědictvím toho romantického satanismu a dalších jakoby, aspektů té moderní éry. Takže ten současný satanismus, to je důležitý říct, není vlastně obrácené křesťanství, nebo z velké části. Koncepce Satana, tak jak je satanisté vyznávají, tak se často dost liší od toho, jak vlastně vnímají Satana, řekněme, křesťané. Když se podíváme na nějaké jako definování toho satanismu, tak já jsem tady vystřihl z knihy Massima Intravenieho jeho definici, kde on vlastně říká, že satanismus je něco, co se vztahuje k biblickému satanovi jako postavěn po Luciferovi, přičemž je potřeba, aby to mělo nějakou minimální hierarchii nebo organizaci a zároveň vlastně provádělo nějakou jako rituální praxi. Tady ta definice toho satanismu je dost jakoby úzká a v podstatě je hodně vázaná jakoby na křesťanský koncept církve, kdy vlastně ten Massimo implicitně v tom vidí jakoby nějakou jakoby anticírkevní strukturu, ale jakoby satanistickou. V podstatě je to příliš jakoby úzký a většina současných satanistů si dovolím tvrdit, že vlastně není ani nikde organizovaná a ani jakoby nechce, protože často je to vlastně v rozporu s tím, jak oni jako ten satanismus vnímají. A vlastně lze hovořit o nějakým satanistickým milie, to milie je slovo sice cizí, ale znamená jako pole nějaký, kde jsou jak organizované formy satanismu, tak spousta jakoby těch individuálních satanistů. Takže ten satanismus jako pole je daleko jako rozmanitější než ten organizovaný satanismus a širší hlavně. Takže to je jenom k té definici a vůbec jako za ten satanismus z mého pohledu jakoby můžeme považovat za cokoliv, co nějakým způsobem pracuje s nějakým konceptem satana, právě to může být dost jako variabilní, který tvoří nějaký jako ústřední prvek v rámci nauky nebo víry té dané skupiny nebo i těch jedinců. Důležité také je si uvědomit, že, nebo aspoň takhle na to nahlížím já, že satanistů je v podstatě každý, kdo se za satanistů prohlašuje a nějakým způsobem jakoby konzistentně se vnímá jako satanista. Ať už věří v cokoliv. Klidně i nemusí věřit v satana, což je poměrně jako typická věc. Tak nejčastější symboly satanismu asi budete znát. V podstatě je to obrácený pentagram, takzvaný Baphomet někdy, s hlavou kozla, který je asi nejtypičtější symbol vlastně satanismu v současnosti. Přičemž ta interpretace té hlavy kozla někdy se vztahuje i k tomu, že a i toho názvu Baphomet se vztahuje k tomu, že templáři už údajně vlastně uctívali Baphometa jako nějakou modlu, což jako mělo být jako modla jako satan. V tom, jak se potom v těch soudních procesech s templáři bylo proti ním argumentováno, tak vlastně ta podoba toho Baphometa, nebo ta podoba té kozlí hlavy je jako označována za Baphomet. Mimochodem, to slovo Baphomet, jedna hypotéza tvrdí, že je vlastně zkomolený slovo Muhammed, když vlastně templáři tehdy bojovali ve svaté zemi, tak údajně vlastně převzali tady to jakoby označení. Ale tady ty, do těch historických věcí bych teď úplně nerad zabíhal, nemáme tolik času. Důležitý znamení vlastně satanismu je obrácený kříž, jako vlastně symbol víceméně antikřesťanství. Zajímavé je, že někteří asi víte, že obrácený kříž je zároveň vlastně křesťanský symbol, je to takzvaný kříž svatého Petra, kdy vlastně podle legendy svatý Petr měl údajně mít ukřižován vlastně hlavou dolů a vlastně i v rámci církevních symbolů po katolické církve se objevuje ten obrácený kříž. Potom je často používáno číslo 666, rovněž vlastně spojované jakoby se satanem, s antikristem, což má vlastně nějakou linku na zjevení svatého Jana, kde je vlastně tohle číslo používáno v souvislosti s antikristem. Ten satanismus, ti autoři, kteří se tomu nějak věnují z akademické perspektivy,
tak rozdělují na takzvaný racionalistický satanismus, ezoterický satanismus, reaktivní paradigmatický konformní satanismus. No to zní složitě, tady ty názvy. Já to krátce vysvětlím. Ten racionalistický satanismus reprezentuje hlavně církev Satanova. Je to víceméně neteistická forma satanismu, která toho satana vlastně konceptualizuje spíš jako symbol a orientuje se na tento svět, řekněme. Když to ezoterický satanismus často má víc teistický, jo, to znamená teistický tendence, kdy ten satan je konceptualizován často jako nějaká reálná entita, i když ne taková, jaká je, jakou známe v tom křesťanství. A ten reaktivní paradigmatický konformní satanismus je satanismus vlastně ve smyslu obráceného jakoby křesťanství, kdy je používání ten jakoby narrativ toho satana v rámci té křesťanské tradice. Já ještě bych se tady, když se dostaneme k těm jednotlivým skupinám, tak dostal k fenoménu takzvané satanistické paniky, který už jsem nakousl, když jsem mluvil o té čarodějnické, o těch čarodějnicích v tom středověku. V 80. letech vlastně, zejména v USA, vznikla právě představa, že existuje nějaká jako tajná konspirativní síť satanistů, který pronikají vlastně do pater vysoké politiky, třeba i do školských zařízení, a třeba i do škole, odkud vlastně jako rekrutují potom jako děti, kterým je jakoby vymýván mozek, anebo jsou zneužívány vlastně v rámci těch obřadů. A vlastně celý to odstartovalo tím, že vlastně vyšla tahle knížka, Vzpomínky Michel, kdy vlastně jeden psychiatr, ten autor té knihy, vlastně popisoval vzpomínky jedné své pacientky, která právě hovořila o tom, že když byla malá, tak se účastnila, byla nucena se účastnit tady těch jakoby obřadů, kde byly vlastně obětovány malé děti, probíhal ten kanibalismus, byly brány drogy a docházelo prostě k dalším jako kriminálním činům. A tak vlastně najednou se začaly objevovat více a více těch svědectví. A vlastně rozpoutalo to takový jako i mediální zájem veliký. A nakonec to rozpoutalo to, že proběhlo obrovské vyšetřování FBI a podobně, kdy byly zabavovány děti prostě různým rodičům právě s obvinění, to, že jsou jako členy té tajné satanistické sítě. A v podstatě nakonec přes různou jakoby evidenci tady těch jako vyprávění se jako v té realitě nenašly žádné jakoby důkazy, že by nějaká taková jakoby sítě existovala. A krom vlastně se odhalila nějaké jako sítě pedofilů a podobně, tak vlastně to satanistické spiknutí se právě ukázalo jako jedna z forem právě té jakoby morální paniky, jako ohrožení z toho, že existuje prostě síť právě těch tajných satanistů, který sahají do právě té politiky a podobně, který vlastně zabíjí děti, tam ty čísla se třeba pohybovaly v horizontech 50-60 tisíc za rok a vlastně nic takového se nakonec jakoby nenašlo. Dneska tady ty příběhy často jsou interpretovaný jako fenomén takzvané falešné paměti, a jsou třeba dávány do souvislosti s podobnými příběhy z únosy UFO, kdy vlastně spíš se na ně nahlíží skepticky, že se vlastně nic takového nestalo, ale ten člověk si vlastně ve své mysli vytvořil tady ten narrativ kvůli tomu, aby třeba se vyrovnal s nějakým zneužíváním v dětství nebo něco takového. Zároveň ta satanistická panika je jedna právě s forem těch konspiračních teorií. V podstatě v té Americe těch konspiračních teorií je strašně moc a tohle je jakoby klasický příklad. Ta panika trvala od těch 80. do 90. let, svým způsobem ještě jakoby doznívá, ale v půlce 90. let ztratila na síle. A ona souvisela i s tím, že tehdy hodně jakoby křesťanské fundamentalistické kruhy bojovali i proti jako novým náboženským hnutím, jako scientologie a tak dál, už v 70. letech. A ta satanistická panika v těch 80. letech byl vlastně další jakoby krok zaměřený přímo jakoby na hrozbu toho satanismu. Důležité je, a to je ta pointa, kterou taky není potřeba, teda není možný zapomenout. Ač byla jakoby ta satanistická panika, tak samozřejmě byla do značné míry jako vykonstruovaná, ale v tom satanistickém milie, nebo v tom poli, řekněme, hlavně v rámci individuálních satanistů,
občas k nějakému násilí jako reálně dochází. Takový jako případ z nedávné doby je vlastně manželský pár Daniela Manuela Ruda, kteří vlastně údajně na příkaz Satana, s kterým jakoby podle nich komunikovali, který jim řekl, že mají zabít jejich společného přítele, tak ho skutečně zabili nějakým brutálním způsobem, asi spoustou bodných rán, přičemž vlastně potom pili jeho krev a tak dál. Tak tohle je braný jako takový jeden případ toho jakoby brutálního násilí, který vlastně spáchali ti jako proklamující, nebo sebe proklamující se satanisté. Oni nakonec byli vězni na 15 a 13 let s tím, že byli jako diagnostikováni s nějakou jako těžkou psychickou poruchou. Ten soudní proces oni pojali jako takový jako extempore, to můžete vidět právě na ty fotce, kdy vlastně jako se snažili vůči tomu soudu být takový jako hodně pohrdání a tak. A vlastně, co jsem ještě neřekl, oni byli součástí nějaký německý, gotický, metalový jakoby scény, takže jakoby i poslouchali jakoby tu hudbu a tak dál. Ale k té hudbě se ještě dostaneme. Ale druhý právě případ je z prostředí jakoby té metalové subkultury, který je jakoby braný takový ten hodně tragický. Je to vlastně italská skupina teenagerů v té době, která se vlastně říkala Bestie Satanovi. A byla to vlastně taková parta mladých lidí, někteří z nich vlastně hráli v jedné death metalové kapele Ferocity, přičemž jeden z těch členů té skupiny, který se nějak považoval za vůdce, tam byly jako různý vztahy, tak vlastně tvrdil, že právě tak jako má spojení se Satanem a že ten Satan vlastně po něm chce a po celé té skupině, aby vlastně v jeho jménu vraždili. A zajímavé je, že ten Satan jim jakoby říkal, že mají vlastně vraždit jenom ve členy té skupiny. Takže vlastně on vždycky na někoho ukázal jakoby v vozovkách a ten potom jakoby musel zemřít a oni to jakoby skutečně reálně udělali. Mimo to teda prodávali drogy a konali právě jako různé takové drogové večírky a i orgie. Přičemž zajímavé je, že tohle už ty vraždy spáchali koncem 90. let, ale vlastně rozkrylo se to až v roce 2006, kdy vlastně se začala řešit jedna z těch vražd. Takže to jsou jakoby ty tragičtější případy. Důležitý je také říct, že jsou to jako spíš nějaké jakoby výjimky, kdy dochází k nějakému takovému násilí, ale občas k němu dochází. Podívejme se teďka na nejvýznamnější satanistické organizace. Možná pro některé to bude novinka, ale vlastně Církev Satanová je vlastně největší satanistická organizace, která vlastně reprezentuje ten moderní satanismus už od roku 1966, kdy Anton LaVey vlastně založil v San Francisku Církev Satanovou. Ta vlastně církev získala velmi rychle velkou pozornost, taky díky tomu, že velmi záhy vlastně Anton LaVey vydal satanskou Bibli, já vám to taky dám nahlédnutí. A to se vlastně stalo obrovsky vlivnou knížkou v rámci celého moderního satanismu. A vůbec moderní satanismus se řadí vlastně jeho vznik právě se založením církve Satanovy. Takže ta satanská Bible dosáhla nakonec milionových nákladů a vlastně se hrála klíčovou roli v tom, když kdokoliv se chtěl jakoby o satanismu zajímat, tak první věc, která se mu vlastně dostala do ruky, tak právě byla ta satanská Bible. A díky tomu vlastně to pojetí toho satanismu, té církve Satanovy, se vlastně v tom 20. století stalo dominantní formou satanismu vůbec. A vůbec církev Satanova měla v té době v těch 70. letech zhruba několik desítek tisíc členů vlastně po celém světě, kdy dokonce i zakládala různé místní lokální buňky. A právě ta církev Satanova je reprezentantem toho racionalistického satanismu, kdy ona považuje toho Satana za symbol, to znamená, že nevnímá Satana jako reálnou existující bytost, tak jak vlastně ji nahlíží křesťanství,
ale je to symbol pro nějakou jakoby sílu, svobodu člověka, zároveň jako tělesnost a sexualitu a vůbec, ale i taková ta opozice vůči té křesťanské společnosti, vůči který se vlastně ta církev satanová snažila dost vymezovat. Ta její nauka je jako výrazně individualistická a egocentrická. Vlastně ten Lavej to vlastně sám tak jakoby nazývá, že bude o to, aby vlastně ten satanista kultivoval to vlastní ego, aby na něm vlastně pracoval. A důležitý je, a taky proto je to racionalistický satanismus, že se vlastně orientuje na úspěch v tomto materiálním světě. Jak to třeba říká Jiří Big Boss Walter, což je jeden z představitelů českého satanismu, tak satanismus je z jeho pohledu vlastně jako rizí kapitalismus, jako prosadit sám sebe, být vlastně úspěšný. A proto vlastně ta církev satanová taky akceptovala i takový jako sociální darwinismus s důrazem na to, aby přežívali v pozůvkách jako ti nejsilnější, kteří jsou pak jako glorifikováni. A tak vlastně nějakým způsobem se snažil být i elitářský do značné míry. Ta ateistická nebo neteistická pozice je právě třeba vyjádřena tady tím citátem, vlastně neklaněj se cizím bohům, buď sám sobě bohem. To vlastně znamená, že taky v perspektivě té církve satanovy žádní bohové, kromě toho člověka, jako neexistují. I když Lavej občas měl nějaké tendence, že vlastně hovořil o tom, že satan je tak jako síla v přírodě, nějaký hybný faktor, který stojí za vlastně nějakým pokrokem a tak dál, tak nakonec vlastně převážila ta ateistická interpretace v rámci té církve satanovy a po jeho smrti, když to převzali další to vedení, tak třeba ten Peter Gilmore řekl jako vyloženě, že jde o vlastně ateismus, který vlastně žádný bohy ani na přirozený síly nevěří. Takže to je možná pro jako spoustu lidí jako zajímavá informace, že satanismus je v některých formách jako rizím a tvrdým ateismem. Nicméně, ta církev satanová měla a má propracovaný systém řekněme, magie nebo rituální magie, kdy opravdu jako pracuje s tím, že magie funguje, nebo část těch členů to tak jako vnímá, že lze třeba nějakým způsobem i prostřednictvím destrukčního rituálu někomu třeba ublížit nebo ho jako reálně zabít. O to se pokusil údajně jako Lavej, když snažil jako poškodit jednoho manžela jedné členky, který se údajně potom vyboural v autě, tak vlastně ta víra v tu magii, v to fungování tam v té církvi satanově figuruje a z perspektivy toho ateismu to nemůžeme považovat za jako úplný ateismus v tomhle smyslu. Oni vlastně přišli právě s takovou tou reinterpretací toho, té černé mše, kdy vlastně ji dělali tak, že tam důležitou roli sehrávala nahá žena, jakoby na tom oltáři pod symbolem právě toho Bafometa, přičemž tam byly jako další jako rituální předměty, svíce jedna měla být bílá, ostatní černé, ale záleželo na různém jako obřadu. Přičemž ten Lavej vlastně popisuje ten rituál jako psychodrama, který má dát jako průchod emocím a který má vlastně i nějaký jako právě ten sexuální trochu rozměr v tom, že ty ženy tam mají stimulovat tou nahotou nebo nějakým, řekněme, že mají být jako ženy nějak jako vzývavě, tak adrenální energie, která potom může být nějakým způsobem směřována v rámci té magie, tak ten Lavej vlastně vnímal tu mši nebo ty rituál jako psychodrama v tom smyslu, že to pro něj byla takzvaná jako dekompresní komora, kdy vlastně člověk se měl vlastně očistit z jeho pohledu od vlivů té okolní společnosti a od jeho křesťanského dědictví. A samozřejmě ten satanismus i v té lavijovské perspektivě hodně vlastně založený na opozici vůči křesťanství a jim jako morálním hodnotám. Tak vlastně k tomuhle mají sloužit i ty obřady, které mají právě jako různé blasfemické prvky, které vlastně k tomu očištění nějakým způsobem mají sloužit.
Spodívám, kolik máme času. Jo, ještě máme čas. Ještě nejsme v polovině, takže budu se zrychlit. Důležitý je, že vlastně se začaly odštěpovat jako další skupiny od té církve Satanovy. Takovou jako nejvýraznější skupinou, která se odštěpila a vzala sebou část členstva, je Temple Offset. To znamená, teda ten se odštěpil v roce 1975 a založil ho Michael Aquino. A důležitý je, že on ho postavil právě na těch ezoteričtějších základech. On vlastně začal tvrdit, že Set, což vlastně byla parafráze pro Satana, v té perspektivě ten Temple Offset, tak že je vlastně nějaká jako reálná existující entita, která má jako nějaké jako bytí. A důležitý je, že to jako není entita, která by měla být jako uctívaná, tak jak je třeba uctívaný křesťanský bůh, ale je to jakoby vzor, který ukázal, jak dosáhnout nějakého jako nesmrtelného vědomí nebo nesmrtelnosti, a který vlastně má být pro ty setisty vzorem na jakoby jejich magické cestě. Oni oproti tomu laviovskému satanismu, který byl založený na seberealizaci tady v tom hmotném světě, nebo tady v tom stávajícím systému, tak setisté více jako dávali důraz na sebeaktualizaci. Tvrdili, nebo tvrdí, že vlastně člověk má dar nějakého černého plamene, který vlastně to je jakoby dar toho Seta, prostřednictvím jehož kultivace a prostřednictvím magické praxe, která se má snažit jakoby spojovat s různýma jakoby temnýma silama, tak ten člověk se může posunout do jiného stavu vědomí a jiného stavu bytí, kdy se mu vlastně jakoby otevře jako nový pohled na realitu a dokáže ji svým způsobem ovládat, například tak, že se vytvoří prostřednictvím těch rituálů nějakou svoji manifestaci v astrálu, která tam potom vlastně plní tu magikovou vůli a reálně to má potom jako důsledky tady v tom světě. Důležitý je, co jsem ještě neřekl k církev Satanovi, tak jak církev Satanová, tak Temple Offset výrazně a důrazně odmítají vlastně zvířecí a lidský oběti. Je to něco, co vlastně je zakotvený už vlastně v rámci toho té satanské Bible. A když byla ta satanistická panika, tak samozřejmě tady ty skupiny byly vlastně obviňovány z toho, že vraždí malé děti. Nicméně oni se od toho snažili jako veřejně distancovat a nebyl jakoby zaznamenán případ, že by nějaký to vedení nebo tak jako k něčemu takovému opravdu přistupovalo, i když z toho byli někdy členové a Aquino sám vlastně obviněný, který byl obviněný z pedofilie, ale ty obvinění se neprokázaly. A důležitý je, že v 21. století po nástupu internetu se do značné míry to satanistické pole začalo štěpit a drobit na dílčí skupiny, které třeba vůbec s tím paradigmatem, tím pohledem na satanismus, církve Satanovy nesouvisel. Jedním z takových příkladů je vlastně Řád devíti úrů. Je to organizace, která vznikla už teda podle jejich vlastní mytologie v 60. letech ve Velké Británii. Zajímavostí je, že dlouho se vůbec spekulovalo nad tím, jestli tady ta skupina existuje, anebo jestli je to jenom nějaký jako výmysl. Takže ta skupina jako reálně existuje a snažila se být dost dlouho vlastně skrytou organizací, už taky proto, že byla jako velmi extremistickou a založená vlastně na nějakých principech nacionálního socialismu skloubeného se satanismem. A její klíčová postava, ten David Meyer, ten člověk v těch brýlích, tak vlastně dlouho se diskutovalo, jestli vlastně on je ten vůdce té skupiny, nebo jestli je to jako někdo jiný. Právě v roce 1998 ho zastavili novináři na kole, to má ten batůžek a tak dále, ptali se ho, jestli on je teda za tím řádem. On to tehdy tvrdě popíral, ale dneska už nepřímo se vlastně přiznává, že on vlastně za tím řádem stojí. Důležitý je, že ten David Meyer ve své době figuroval jako významná postava neonacistického hnutí v Británii. A některé ty principy vlastně on jakoby zasadil do pojetí toho satanismu.
kdy jeho cílem bylo vytvoření nějakého nového silného pozvuka člověka v takovém tom ničovském smyslu, v určitým smyslu, kdy pro ty adepty třeba byly připravovány jako velmi těžké zkoušky, které třeba spočívaly v nějakém pobytu strašně dlouho, v nějakém odloučení nebo v nějakých nepříznivých podmínkách, nebo vlastně testy různě jako odvahy, kdy měli dělat nějaký jako kriminální čin a podobně. Vlastně tady ta forma toho satanismu, která je dneska poměrně na vzestupu, reprezentuje možná dneska jako nejextrémnější formu satanismu, nebo ještě před pár rokama. Protože právě jako legitimizovala ty různý jako násilný kriminální činy jako způsob toho, jak ten satanista vlastně má narušovat tady ten stávající svět, stávající řád. A zároveň tam vystupuje taky víra v to, že existuje nějaká akauzální sféra mimo tady ten svět, kde jsou vlastně nějaké jako zlý síly v uvozovkách, které mají možnost jakoby tady ten svět a jeho řád jakoby narušovat. A cílem vlastně bylo nastolit úplně jakoby nový řád. Nejenom nacionální socialismus, ale postupem času vlastně řád devíti úhlů se posunul do jakéhokoliv extremismu, což vlastně byla součást té jakoby nauky, kdy oni vlastně vyzývali ty členy, aby se přidávali k jakýmkoliv formám extremismu, ať už ultralevicovýho nebo ultrapravicovýho, právě aby jakoby páchali někdy ty násilní členy a narušovali tu společnost. Takže sám ten Majet, to je jako taková zajímavost, se vlastně on konvertoval k radikálnímu islámu a zároveň byl ve své době vlastně vůdcem tady té skupiny. Takže jakoby ten extremismus v rámci tady toho satanismu byl dost jakoby důležitý. Potom existovaly třeba jako ultralevicový nebo levicový skupiny, jo, mluvíme se s Kladivem tam, abych ukázal jakoby kontrast, že ten satanismus ten současný není jenom ultrapravicový, ale jako různý variace. Nemáme na to tolik času. Zajímavé je, že oni vnímali satana jako nějakou kosmickou sílu složenou z dvou věcí. První byl jako sat a druhý tan, což znamená jako nějaký jako nepohyb a pohyb, co vlastně ty věci uvádí do pohybu v rámci toho kosmu, ale to je takové jako složitější. Teď do toho nebudu pronikat. Další takovou jako skupinou, která vlastně reprezentuje teistický satanismus, je Church of Azazel, který jako vznikl třeba jako internetová skupina původně, ale dneska se snaží vlastně působit i offline. A vlastně ta zakladatelka Diane Vera, tak třeba hodně aktivně právě působila tehdy proti té satanistické panice. Oni reprezentují politeistický satanismus, kdy vlastně toho satana vnímají jako jedno z božstev, s tím, že vlastně existuje jako další celá řada různých božstev. Hlavně bych se právě zastavil tady u toho Satanic Temple, kterou tu sochu jsme vlastně viděli. Tak je to vlastně takový jako velice aktivistický satanismus dneska, který vznikl v roce 2013 původně z nějaké facebookové skupiny, ale dneska je to poměrně jako silné hnutí. A to je vlastně ten řád devíti úhlů byl jako zaměřený hodně jako elitářsky, krajně pravicově v určitý době, tak naopak The Satanic Temple reprezentuje takovýto ten přístup hodně jako levicového rovnostářství, který třeba bojuje za práva homosexuálů. To je vlastně vidět tady na té fotografii, já to vysvětlím. Vlastně proti satanismu třeba vystupoval jeden pastor, řekněme radikální, a jeho vlastně mrtvou matku, oni jakoby symbolicky se snažili prostřednictvím tady toho rituálu znovu reinkarnovat tak, aby se vlastně stala lesbou v budoucím životě. Takže oni dělají takovýhle jakoby akce, to roste jako pokutu za vlastně znesvěcení hrobu a tak dále. Ale vlastně tady ten způsob tý jako veřejný akce je jim jako vlastní a právě ta socha satana je jednou z nich. Zajímavé je, že vlastně oni tím se snažili poukázat na to, aby se dodržovalo oddělování církve a státu. Proto oni vlastně chtěli postavit tu sochu satana naproti desateru, aby vlastně dosáhli toho, že ta socha s tím desaterem bude nakonec odstraněna, což nakonec byla. Ono to
potom skončilo před soudem a ten jakoby, stát jakoby naznal, že ty náboženský symboly v té vládní budově by být neměly. Takže oni vlastně fungují tady tím způsobem, kdy ten satán je právě tam pojímaný ve velmi jako tom romantickém pojetí, ho jako vidí právě jako to antiautoritářského rebela, který vlastně bojuje proti tomu establishmentu, který vlastně v té Americe zvlášť je právě propojený s některými jako konzervativními křesťanskými kruhy vůči ním, že oni se snaží vlastně vymezovat. Teď už jsem řekl tak nějak všechno. Kolik mám času? Ještě mám 10 minut. Takže církev satanová vlastně založila pobočku i v České republice, nebo tehdy v Československu v roce 1991 právě Jiří Walter Big Boss, black metalový hudební, tak vlastně vytvořil. Dneska funguje v Praze první československý chrám církve satanovy, který na to navazuje a jeho vedoucím je vlastně Pavel Brdia, nebo jeden z vedoucích. Ta skupina má asi několik desítek členů, zřejmě právě z českého a slovenského prostředí, ale to ústředí je v tuhle chvíli v Praze. Oni vlastně začínali na tom lavijovském satanismu, ale posunuli se právě víc k těm jako ezoterickým pojetím. Já bych rád teď ještě navázal na ten metal a satanismus, jako takové jako téma, který vlastně vždycky, když se řeší satanismus i v těch jakoby knihách, těch odborných, tak vlastně dojde i na tohle téma, protože vlastně ta, jako to říct, okultní a někdy jako satanistická symbolika vlastně s tím metalem už od počátku souvisí. A vlastně už s tím přišly do značné míry Black Sabbath už na počátku, pokračovali tady v tom v další kapely. Důležitý ale je, že Black Sabbath vlastně to pojali tak, že hrajou něco, co najdeme v hororových filmech. V podstatě se snažili navodit podobnou jakoby atmosféru, nebo tak to jakoby znívá z některých těch vyjádření. A celý ten jakoby okultní diskurs toho metalu, toho původního heavy metalu těch 60. až 80. let, nebo konce 60. až 80. let, vlastně byla určitá forma právě té hororové stylizace a jako takového toho fantasy rozměru, což je třeba vidět i na tom obalu Iron Maiden, který vlastně tehdy to tak s nadsázkou braný nebylo, ale vidíme, že to je právě jako určitá nadsázka, že se s tím do značné míry ti autoři hrajou. Jak jsem hovořil o té satanistické panice, tak v té době vlastně probíhalo i tažení proti metalovým hudebníkům, kdy se vlastně tvrdilo, že ty skupiny dávají do svých alb tajné satanistické poselství, který vlastně nakonec ty mladí to přivádí k tomu tvrdému satanismu v filozofkách, anebo vlastně je vede k sebevraždám. A vlastně potom bylo i několik soudních procesů, kdy kapely jako Judas Priest a Ozzy Osbourne byly vlastně obviňováni z toho, že jako provádějí pozvuká evangelizace toho satanismu a že můžou vlastně za ty sebevraždy těch mladých. Oni vlastně za to nakonec nebyli odsouzení, ale ty procesy vlastně takhle byly. Důležitý je, nebo takový zásadní téma, když se řekne metal a satanismus, tak odnož metalu, která s tím satanistickým diskurzem nejvíc pracuje, tak je vlastně black metal, který vlastně byl od začátku na tom satanistickém pojetí vlastně vytvořený. Když dneska má daleko víc variací a víc témat, tak vlastně ten prvotní black metal v 80. letech byl vyloženě založený na satanistické imaginaci a vlastně i v otevřeným jako vyjadřováním inklinaci k satanovi, k satanismu v rámci textů. Tady je takový jakoby úryvek, ale to asi jako nemusíte číst, je to takový jako princip, kdy vlastně ti satanisté se v těch textech, teda satanisté, black metalisté se v těch textech třeba přidávají na stranu jako pekelných legií bojujících jakoby proti Bohu. Důležitý je uvědomit si, že v té době to bylo víceméně jako zesílení toho hororového rázu, který už tady byl v rámci toho heavy metalu, jenom jako jeho přitvrzení a posunutí jako do další roviny. A samotní ti hudebníci, jako právě ta skupina Venom, tak se vlastně od nějakého jako satanismu nebo propagace tady těch věcí distancovali a říkali, že to dělají vlastně jako určitou show. Tohle se trochu změnilo, když vlastně nastala druhá vlna black metalu, která s
tím satanistickým diskurzem taky hodně operovala. A která nicméně ten black metal začala pojímat víc jako ideologicky. A vlastně některá určitá část těch black metalistů v té době se k satanismu hlásila. Typicky třeba Euronymous, nebo Hisham, Semperor a další. Vlastně to satanistické vyjádření vnímali jako reálný boj proti vlastně křesťanství. Konkrétně křesťanství v Norsku především, kdy někteří z nich nakonec se uchylili k tomu, že vlastně začali vypalovat kostely. Takový jako příklad je Ragnar Vikernes a jeho vlastně projekt, víceméně jednočlenný burzu, který vlastně nakonec byl odsouzený za žhářství a za vraždu právě dalšího toho black metalového hudebníka na 21 let, ale už je teda venku po 16 letech, tuším, a žije teď ve Francii a furt teda skládá. Vlastně ta skupina tehdejších black metalistů v rámci té norské scény opravdu to pojala, takže proti tomu křesťanství jako potřeba bojovat a činili vlastně tady ty akce. Důležitý je, že ač ta druhá vlna black metalu byla vnímána jako satanistická primárně, není to úplně pravda, v té době tam totiž jako vystupoval výrazným způsobem pohanský diskurs, kdy začaly být do toho black metalu tehdy inkorporovány odkazy právě na dávné pohanské doby, přičemž někteří ty vlastně představitelé se hlásili spíš k pohanství než satanismu a ten satanismus brali jako nějakou jako protestní formu nebo šokující formu, která vlastně měla nějakým způsobem bojovat proti té okolní společnosti a proti křesťanství. Klasickým právě případem je ten Mark Vikernes, který vlastně se od satanismu úplně distancoval a propagoval takovou jako variaci odinismu, což bylo v jeho pojetí takové jako hodně rasistické pohanství. Ten satanistický diskurs v tom black metalu samozřejmě trval dál a existuje dodnes. A takový jako klasický příklad je třeba skupina Gorgoroth, která ho jako hodně využívá a kterou jste mohli vidět i na tom plakátu pěkným. Tohle je třeba fotka z jejich vystoupení v Krakově v roce 2004, který vlastně tehdy rozpoutalo takovou jako mediální pozornost, právě tak jako paniku až v tom Polsku, kdy oni vlastně si tam nechali dovíst prostě desítky jako reálných uřezaných ovčích hlav, vylili tam barely ovčí krve, pověsili tam vlastně nahé lidi jakoby na kříže, což samozřejmě bylo domluvený, ale jeden z nich teda mimochodem skolaboval v průběhu toho vystoupení. Vlastně tady ta šokující image toho black metalu, založená na tom satanismu, tak vlastně funguje v té části jakoby dodnes, ale zajímavá je právě třeba ta interpretace těch jednotlivých hudebníků, která je právě dobře vidět na tom Gorgoru. V té době tím frontmanem byl vlastně Gál, který mimochodem v jednom časopise byl vyhlášený za nejvíc zlého člověka na světě. A mimochodem vlastně potom on časem odhalil, že je homosexuál, což bylo velké překvapení pro tu scénu. A on vlastně chodí s nějakým modním návrhářem, který vlastně vypadá trochu jako Leoš Mareš v Bílého kožichu. Což je takový jako zajímavý kontrast. Tak vlastně ten Gál, to satanistické vyjádření bral právě jako nutnost boje proti té okolní společnosti, která chápe ten satanistický kód a vidí v něm to, že je to jako nepřátelský kód a proto on ho tak jako používal, ale k satanismu se on jako takhle jako nehlásí, ale hlásí se vlastně k nějakému jako norskému šamanismu. Mokrem hraje, zpívá teďka v jiné skupině Vardruna, což je takový jako ambient, který se právě věnuje těm dávným spirituálním tématům norským nebo severským. Ale třeba ta interpretace jiného jeho spoluhráče vlastně byla teisticky satanistická, kde on vlastně tvrdil, že black metal je hudba pro satanisty a vlastně ti satanisté mají jakoby věřit v reálného satana, takže on v něj věří jako v takové otce, který vlastně provází jeho životem a který vlastně vede ty jeho kroky, tak vlastně i v tom black metalu můžeme potom vidět i jakoby reálné inklinace jakoby k nějakým jakoby formám satanismu. A v současné době jako taková jako velmi malá subscéna jako rozvíjející se takzvaný rituál black metal, z nichž jako část těch skupin dneska pojímá ty vystoupení jako ceremonie, ale ne jako v tom
školský hororový show, ale oni jako reálně věří, třeba jako skupina Vatejn, že prostřednictvím toho vystoupení komunikují s nějakýma temnýma silama, entitama, který se snaží vlastně přivolat na svět a aby právě jako rozrušoval ten stávající řád. Jo, často používají různý oltáře s lepkama, se svíčkama a tak dál. A je to vlastně jedno z toho jako vyjádření toho zváženění toho okultního jakoby diskurzu v rámci toho jakoby metalu. Jo, takže to má jako nějaký ten jako reálný jako spirituální rozměr. Takový jako nejextrémnější příklad tady toho vlastně byla skupina Dissection, která vlastně do značné míry měla podobný pohled na satanismus, jako právě i ten Order of Nine Angels, i když trochu v jiných konotacích. Je to takzvaný chaos gnostický satanismus. Vlastně ten Jon Netvit byl členem i řádu misantropických luciferiánů, který vlastně tvrdili, že právě existuje nějaká jakoby, kromě tady toho hmotného světa, nějaká kauzální sféra, kde vlastně nefungují základy přírodní, je multidimenzionální, není tam čas, a jeho vlastně cílem, a on to vlastně nakonec udělal, bylo přesunout se vlastně tady do té kauzální sféry tím, že spáchal jako rituální sebevraždu, což bylo potom jako interpretováno právě jako manifestace jeho jako pravověrnosti, jeho satanistického jako přesvědčení. Takže tohle je jako jeden z těch jako nejextrémnějších případů, který ale vlastně není to tak vlastně dlouho. A i v rámci toho black metalu dochází u části, když jako malý, jako k zvážení těch jako okultních témat, takže jsou jako vybraný vážní. Takže to je, už se dostáváme na závěr, už asi minuta a půl, dobře. Když to shrnu, tak v podstatě i na tom fenoménu ty satanistické paniky jako můžeme v podstatě jako říct, že ta nebezpečnost toho satanismu nebo toho představovaného satanismu je do značné míry jakoby přeceňována. Nějakým jako rituálním vraždám se vlastně nějaké ty jako dominantní satanistické církve nebo organizace vůbec jako neuchylují, naopak jako to odmítají. Určitou výjimku v tomhle tvoří právě ten řád devíti úhlů, který legitimizuje právě i jako lidskou oběť, která má být třeba má to být nějaký odpůrce, vlastně třeba nějaký aktivista, který je vlastně proti ním nebo tak. Tak lze se s tím i setkat právě u tady té skupiny, ale obecně v rámci toho organizovaného satanismu to násilí je něco, co je jakoby zapovězené. To neznamená, že ty individuální satanisté to jako reálně občas neudělají. Právě občas k tomu dochází, zvlášť když nějaký jednotlivec nebo malá skupina věří v to, že komunikuje se satanem a ten satan mu jakoby říká, nebo jim říká, že mají páchat nějaký vraždy, tak nakonec opravdu se to několikrát stalo a bude se to zřejmě jít dál. Ten satanismus současný nebo soudobý má hodně podob, taky proto vlastně jsem se snažil to ukázat různý ty variace, kdy ten koncept toho satana je jako velmi různý, jo? Od čistého symbolu přes satana jako třeba toho séta, jako nějakou jako existenci, ale která vlastně není jako by tím křesťanským ďáblem, ale jako je pojatá trochu jinak. A důležitý taky je možná zjištění pro spoustu lidí nečekaný, že většina satanistů ani jako v reálního satana nevěří. Jo? To bylo taky daný tím paradigmatem té církve satanovi, když jsem dělal třeba nějaký průzkum na začátku milénia, tak vlastně 60% těch satanistů nevěřilo jako v nějakou reálnou existenci satana, nějakou jako teistickou formu věřilo třeba jenom 13%. Ale tady ty teistické formy v současnosti nabírají na síle. Ty nejvlivnější satanistické organizace v podstatě v tom 20. století to byla Church of Satan, Temple of Set, který vlastně tvořil opravdu to gro toho organizovaného satanismu, ale dneska se rozmáhají další skupiny, jako jsme se třeba podívali na tu aktivistickou skupinu The Satanic Temple, nebo i ten řád devíti úhlů, takže to satanistické pole těch organizovaných satanistických skupin je daleko bohatší. A důležitý je, podívali jsme se na téma toho metalu,
tak v tom metalu, a to jako potřeba znova říct, i v tom extrémním často, hraje ten satán a ty démoni a ty okultní prvky spíš takové jako roli horror, fantasy tématu, anebo nějaký šokový hodnoty, ale většinou nejsou braný jako doslovně nebo vážně, že se jakoby nevěří v existenci toho, o čem přesně ty skupiny často zpívají. A většina metalistů se vlastně od satanismu jako takový jako distancuje. Na druhou stranu část té metalové scény, hlavně teda v tom black metalu a death metalu, se jako k různým variacím toho satanismu hlásí, což je třeba vidět i v tom jakoby rituál black metal. Takže já vám moc děkuju za pozornost, tím vlastně končím tady ten přehled a budu se těšit, jestli máte nějaké otázky. Chcem ešte poďakovať štátnej vedeckej knižnici v Košiciach za to, že tu môžeme teda prednáškový cyklus náboženstva pod lupou organizovať a taktiež vám za to, že ste prišli v takom hojnom počte.